Jednou z hlavních výjimečností tohoto projektu je Hammer Strength Fitness Center, vybudovaný po vzoru newyorských budov a okolního pouličního stylu, tedy v takzvaném New York Cloth Industry Design. A to, že má fitness něco společného s Amerikou, vás trkne už před vchodem. V interiéru dominují dřevěné doplňky, vždy z masivu, a spolu s betonovými zdmi a robustní ocelí vytváří příjemnou atmosféru, ve které chcete trávit svůj volný čas. Věci, na kterých si Hammer Strength Fitness zakládá, jsou hlavně atmosféra, kvalita služeb a vybavení a osobní přístup. Ten vás uvítá hned u recepce. Vždy usmívající se personál vám před cvičením nabídne šálek lahodné kávy, která prošla dlouhým a pečlivým výběrem, protože si ji nechává fitness pražit na míru v české pražírně. Celý tým fitness centra se připojil k celosvětovému uvažování nad ekologií a spotřebou jednorázových materiálů. Při první schůzce s profesionálním trenérem si povídáme jak o mých sportovních zkušenostech, tak zdravotním stavu, nebo kolik povinností obnáší můj rodinný život. Tohle poznání má za cíl jedno – zvolit ten správný postup, který mě co nejrychleji dovede k mým cílům. Posledná. Výborně, super. Ako sa cítiš? Začínám tě nesnášet. Můžete si ale v klidu přijít zacvičit i sami. A vybrat si můžete i ze skupinových lekcí, jako je například power yoga, hit trénink, kruhový trénink i kalistonika. V prostorách fitness jsou stroje Hammer Strength, které jsou vyráběné na zakázku v Americe. Fitness je ale zajímavé i tím, že není založené na memberships. Cena permanentek je kolem 1000 korun. Suma sumárum působí Hammer Strength Fitness Training Center velmi přátelským dojmem a tvoří se tady komunita lidí se stejným zápalem pro zdravý životní styl.